Zdravím, DJ Řezák, vítejte u dalšího crash testu. Dneska tady mám no-name telefon od Vodafonu. Je to klasický čínský krám, který jenom rebrandoval Vodafone. Ten telefon je starý, hodně starý, tak 2014. Je tam Android 4.4. Telefon je nepoužitelný, seká se, nic na to nejde nainstalovat. Baterka je špatná, displej je špatný, foťáky jsou špatný. Prostě všechno je špatný. Takže jdeme na crash test a uvidíme, co telefon vydrží. Jako první nás čeká scratch test. Tak, vidíme, že telefon je kompletně z plastu, takže vidíme, že jsme ho snadno poškrábali. Samozřejmě boky telefonu jsou taky z plastu, takže se podíváme, z čeho je vyrobený displej, protože moc jako sklo to nevypadá. Tak, když se na to podíváme, tak displej opravdu není ze skla, není tam ani nějaká folie, opravdu displej je z plastu. Není to ani rezistivní displej, je to nějaký druh kapacitního dotykového panelu, ale vidíme, že je z plastu. Tak, vidíme, že telefon je poškrábaný, ale funguje, takže jdeme na flame test. Wow! Takže flame test je za námi a když se na to podíváme, tak opravdu displej se snad zvedává. Opravdu poškození je masivní, když se podíváme na dotykový panel, tak zde vidíme úplnou bublinu, protože ten displej je z plastu. Jak se rozstavil, tak vidíme, že to vzal celkem hodně. Opravdu ta bublina tady jde znát. Tenhle zapalovač je docela výkonný a nechal jsem ho tam chvíli díl, že když se na to podíváme, tak opravdu dotykový panel je poškozený. Když se podíváme, jestli reaguje na dotyky, tak zatím reaguje jenom z části, takže uvidíme, jak bude reagovat za pár hodin. Tak, vidíme, že telefon se restartoval a na dotyk nereaguje, takže jdeme na bend test a uvidíme, jestli se telefon podaří ohnout nebo zlomit. Wow, vidíme, že opravdu hodně se snažím, ale s telefonem to nehne. Znovu se restartoval, takže teď ohnu na druhou stranu. A jakkoliv se telefon snažím ohnout, tak telefon je odolný. A jen tak ohnout nejde. Takže vidíme, že telefon opravdu je odolný, jak je malý, tak ten telefon je docela odolný, takže se přesuneme na drop test. Tak mám tu starý prkno, bohužel tenhle telefon je opravdu hodně blbej, takže furt se restartuje a prostě asi tam došlo k poškození, takže jdeme na drop test. Klasika 1 metr a 2 metry, display, roh a záda. Takže jdeme na to. 1 metr, pát na záda, 3, 2, 1... Vidíme, že telefon spadl na záda. Když se na to podíváme, tak telefon vypadá, že funguje. Tak, vidíme, že telefon funguje, takže dá se ovládat. I dotykový panel funguje, předtím nefungoval. Takže teď jdeme na pát na hranu. 3, 2, 1. Vidíme, že telefon spadl na hranu. A vidíme, že telefon stále funguje. Takže jdeme na pát na displej 1 metr. 3, 2, 1. Vidíme, že telefon spadl na displej, kryt odletěl. Tak vidíme, že ten telefon se restartoval, asi z něj vypadla baterka a jinak stále funguje. Takže poslední jdeme na 2 metry, 2 metry, pát na záda, 3, 2, 1. Wow, vidíme, že telefon spadl na záda a když se na to podíváme, tak se jen restartoval. Takže pát na hranu, 1, 2 metry, 3, 2, 1. Oh, vidíme, že telefon spadl, všechno z něj vyletělo. Tak a vidíme, že telefon funguje, takže poslední kolo, 2 metry, pát na displej. Takže 2 metry, pát na displej, 3, 2, 1. Takže poslední rána, vidíme, že telefon spadl. A když se na to podíváme, tak vidíme, že telefon se restartuje, takže uvidíme, jestli bude fungovat a jestli se nahodí. Tak vidíme, že telefon je plně funkční, až na ten dotykový panel, který je tady poškozený, takže tady nereaguje na dotyky. A jinak dotykový panel reaguje, dřív nereagoval, takže vidíme, že je to v pohodě. Když se podíváme na aplikace, tak taky jdou spouštět celkem normálně, takže vidíme, že telefon stále funguje, takže se přesuneme ven a uvidíme, co telefon vydrží. Opravdu ten displej kryje plast, není to žádný sklo, takže ten telefon by za mě měl vydržet trošku víc. Takže vidíme, že telefon funguje, takže se přesuneme na statický drop test. Takže zase 1 a 2 metry a uvidíme, co telefon vydrží. Takže 1 metr pát na záda. Vidíme, že telefon spadl. A když se podíváme na telefon, tak stále funguje. Takže 1 metr pát na hranu. Wow, vidíme, že telefon spadl na hranu. A když se na to podíváme, tak telefon stále funguje. Takže 1 metr pát na displej. 3, 2, 1. Takže vidíme, že telefon spadl na displej a vidíme, že telefon stále funguje. Tak, vidíme, že telefon stále funguje, takže 2 metry, pát na záda. 3,
Dva, jedna. Oh, vidíme, že telefon spadl na záda. A vidíme, že telefon stále funguje. Takže 2 metry, hrana 3, 2, 1. Takže vidíme, že tohle byla pořádná rána, telefon spadl. A vidíme, že telefon stále funguje, takže 2 metry, pád na displej. 3, 2, 1. Vidíme, že telefon spadl na displej. Tak, vidíme, že telefon stále funguje, takže bonusový kolo, pád na záda z výšky. Vidíme, že telefon spadl na záda, takže vidíme, že telefon funguje, dotykový panel funguje, i displej funguje. Takže pád z výšky na bok nebo na roh za 3, 2, 1. Vidíme, že telefon letí celkem vysoko. Wow, takže tohle byla opravdu veliká rána, ještě větší než ta předtím. Tak vidíme, že telefon stále funguje, dotykový panel funguje, i displej funguje. Když se podíváme na telefon, tak vidíme, že je hodně rozmácený, zde vidíme rochy úplně zdeformovaný, zadní kryt je taky zdeformovaný, ale vidíme, že telefon je plně funkční a stále funguje. Takže bonusový kolo z posledního, pád na displej z výšky. 3, 2, 1. Oh, vidíme, že telefon spadl z výšky. Wow, takže vidíme, že telefon spadl opravdu z velké výšky a vidíme, že stále funguje, takže opravdu tenhle telefon má něco do sebe a jeho výdrž opravdu je celkem velká. Takže teď jdeme na nešetrný zacházení číslo 1. Oh. Tak, vidíme, že telefon stále funguje, ale dotykový panel vypovězel službu, takže bohužel nefunguje, takže jdeme znovu. Takže zkusím být trošku agresivnější a s telefonem si pořádně flákneme a uvidíme, jestli to ten telefon vydrží nebo ne. Takže jdeme na to. Oh, takže s telefonem jsme praštili. Takže vidíme, že telefon funguje, takže jdeme znovu. Takže vidíme, že telefon stále funguje, už to na něm jde trošku znát. Zde vidíme, že dotykový panel se odchlupuje, konstrukce je zdeformovaná, dotykový panel nefunguje, ale displej stále funguje. Přitom telefon spadl z výšky na displej, dokonce jsem s ním i flákl o zem, ale vidíme, že telefon stále funguje. Tak když se podíváme na telefon, takže už se nám podařilo zničit displej. Vidíme, že telefon funguje, ale displej nefunguje, takže ho jdeme dodělat. Tak, vidíme, že telefon už vůbec nefunguje a tenhle telefon to má spočítaný a to je konec.